Rimice na Kroměřížsku se řadí k nejstarším obcím v podhůří Hostýnských vrchů. Ještě ve druhé polovině 19. století byla většina zdejších domů pokryta doškovou střechou. Ta byla společně s patrovou komorou pro východní Hanou typická. Soubor sedmi objektů, které se tady v 70. letech minulého století podařilo zrekonstruovat, tvoří základ místního muzea v přírodě. To doplňuje také pozdně renesanční tvrz nebo barokní hospodářský dvůr. Zajímavostí je i dřevěný větrný mlýn, který sem byl ovšem přemístěn z nedalekých Bořenovic. Vesnická stavení přibližují způsob bydlení a hospodaření v posledních dvou staletích a jsou jedinečná tím, že stojí na svém původním místě. Muzeum v přírodě Rimice je součástí Muzea Kroměřížska. Pro školní mládež jsou tady k dispozici dva edukační programy zaměřené na včelařství nebo bylinky. Muzeum v přírodě je možné navštívit od dubna do konce září.